watching you. Thank you. Good night. Tak, teď se můžete podívat. Tak. Tady krásně vidíte, tato mince, je to kopie mince z ptení. Tady vidíte, že je to koník. Koník byl nejčastější motivem vlastně keltské mince. Je to koník a tadyhle, co vidíte vlastně vzadu, tady tyhle, tak je to vlastně jakoby křídla. Ta rakva je povedenější. Na tom koníku, jak vidíte tady, to jsou právě ty křídla, zázněno Pegase, a tady je i lepší ta hlava. A na té hlavě vlastně je známá ta čepička. Pojď hoděj! Asi. Posvětí kolo,
držte to! Připravte se, až vystřelí! Tak, já si potom vemu za chvíli ránu! Ještě ne! Před, před, rok! Hop, stát! A teď utíkejte! Rychle! A je to jasný! Na ten lov. V dnešní době tak ten motor vlastně exploduje, rozbije se a to letadlo bez toho motoru nemůže normálně dopravu. Dnes věrně přísahám. Pod velkým symbolem Říma. Že budu věrně bojovat a sloužit velikému Římu až do svého samotného konce. Tak přísahám. Thank you.
pak prosí král i celý kmen. Budu milosrdný. A viadukty by nebyly. No, všechno bude. Lávně, viadukty, silnice. Já vidím, že by se ty mohli jmenovat. Třeba Františkovi. Třeba. Řekni, ty vole, to je dobrý. To mi neříkej. Já teď všichni tady budu ten boj. Jdi rychle do boje. Do boje, Kilti.